Zdravím vás, kamarádi a přátelé. Hodně z vás se na mě dotazovalo, jak ovlivnily záplavy cenu nemovitosti ve Valencii. Jak jsem vlastně víc svého parťáka Conora ve Valencii, který už tady dlouhodobě podniká v realitách. Sám jsem si kupoval byt, takže můžu říct expert na míru povolaný. Jeho názor je to, že momentálně ve Valencii je 80 000 lidí, kteří nemají kde bydlet, což je strašné číslo a všichni tyhle lidé budou potřebovat najít svůj nový domov. Španělská vláda zatím dává dotaci 150 000 euro na rodinu a příspěvky na zařízení domácností, na auta a další věci. Jednoznačně řekl, že ceny nemovitostí ve Valencii určitě klesat nebudou, a naopak budou stoupat. Já vám ukážu, za mnou je dům u pláže, abyste měli představu. 3+1, 75 metrů, stojí tady 1 000 000 euro a nedá se koupit, sehnat. Když je to v nabídce, je to okamžitě pryč. Je to způsobeno tím, že strašně moc investorů tady nakupuje z Ameriky, z Belgie, z Holandska a v neposlední době i z Ukrajiny. Když se podíváte za mnou, je to asi 100 metrů dál, já tomu říkám druhá linie, tak tam ten stejný byt 3+1, 75 metrů, stojí 500 000 euro. Takže rozdíl 200 metrů dělá, pánové a dámy, 500 000 euro, to znamená 12,5 milionu korun. Je to neskutečné, ale je to tak. Lidi jsou ochotní zaplatit i tuto cenu, jenom aby byli tam, kde chcou být a tam, kde se jim líbí.